Calling now. Wait a moment, please. Ahoj, já se jmenuji Terka. Já jsem Niko Pokorná. A tak já se jmenuji Štěpánka Pozáková. Tak já se jmenuji Míša a učím tady v Perfect World. Musela jsem projít takovým lehce náročným zatrénováním. Tréninkem lektora, který byl hodně náročný. Museli jsme postoupit trénink, který nebyl úplně jednoduchý, ale určitě to stálo za to, protože vlastně jsme se dozvěděli, jak vůbec učit a celkově, jak se věnovat těm studentům. Je spoustu zkušeností, prostě zlepšení, jak se chovat k lidem i mimo školu. Svým stávám se lepším a lepším lektorem. Radost učit se. Určitě mě nasměroval tím směrem, kterým mě nasměrovat asi měl. Jinak jako hodina, co jsem třeba vyučila, už úplně jinak na hrozně rychlo. Možná někdy, když si musím učit brzo ráno, musím prostě stávat někdy. Asi když došly fixy na tabule a neměla čem psát. Asi když jsem musela učit skoro na chodbě, když jsme se stěhovali a bylo málo učené. Vykončili kurz jeden, tak vlastně studenti byli takový super všichni nadšený. A pak jsme společně to vyrazili oslovit někam do města. Zážitek byl, když mi jeden z mých studentů přinesl bonbony, abych si osladila život. Když opravdu někdo, kdo byl úplně začátečník, opravdu začíná používat ty první věty a opravdu začíná vidět smysl a začíná ten jazyk používat. Když prostě vidím, že ten student podchází spokojený. Směna. Srdce. Štěstí. Super.